Tak nevím, kolikátýho je, asi 25.6. A takhle to u nás vypadá, když Agátka objeví, zatímco mama krmí žalobu, když Agátka objeví celý paklík toaletních papírů, které jsme si koupili, tak si obsloužila se, vyndala si jednu roli. To jsem mi před chvílí zabavila, ale to, co stihla odmotat, tady teď porcuje na menší kousky a je evidentně spokojená. Tím, co maminka tady krmí tady to zvíře naše, bublinu, želvu 4prstou. Tak Agátka se obsluhuje taky. Hej, bublinu. Co jsi měla dneska? Okurku a mrkev. Zítra byla zase rajča a řetkvička. Tohle je náš miláček, teda kostičkovaná podpůrka, která pěkně hryže. Hej, bublinu. No a tohle je budoucí dětský pokojík. No, teď je to teda smetiště a Agátčino momentálně. Tady máme vozový park. Tady má Agátka budoucí část postele. Ještě se to musí dodělat. Chce to nějaký kočárky. Tam malou autoserédu, to do skla v panáku nedáme, houpačku. Tady už má čičinku jako dekoraci. Tady už má hračky. No a nad tím má ještě samozřejmě zásoby kašiček. Agáta se obslouží, ještě si rozděláme ty kostičky. No. Tak takhle to u nás zatím vypadá. Tady pro změnu plíny, věci kolem kosmetiky. Takhle to u nás vypadá. Zabordelařený dětský pokoj zatím. Ale tak, jsme na dobré cestě ho postupně nějak uvolnit pro tohle naše zvířátko. Zhruba od toho 2. roku bychom ji sem vrzli. No a Agáta dostala na doma botičky, tak si je teď vychutnává, viď? Bordelářka malinka, takovou spoušť. Takhle děláš ťapy, jo. Takhle děláš ťapy. Co ten jazyk, co ta pusa otevřená? Agátko, ťapy. Buchy. Agí. Agátko. Kde máma? Nezajímá tátu furt, viď? Ale ty papírky, to bude žůžo, to by máma rovnou vzala vysavač. Až to sbírat po jednou. Agísko. Takový čurbes. Tak jdem uklízet.